Vážený pane místostarosto, milé kolegyně, kolegové, milí rodiče, dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal na půdě našeho gymnázia při příležitosti slavnostního zkouškování maturitních ročníků 2013-2014. Vítám samozřejmě maturanty ročníku 2013-2014, studenty Oktávy a 4. A, kterým je dnešní večer určen. Náš program zahájíme slavnostní studentskou hymnou a přeji vám příjemný a pěkný zážitek. Lucie Rosecká z Břeclavi. Na Sabina Jablonická z Břeclavi. Slečna
Pavel Hanzálek z Dolní Fabric. Jakub Weimar z Velkých Bílic. Mimi Jakube, posuníte na matku. Pan Marek Nosek z Velkých Bílic. Aby slavnosti přidala meč, představitelce Otávy, paní Vasová. Slečna Marika Kobzová z Bořetic. Slečna Adriana Tesáková z Bořetic. Adriano, pasujte na maturantku. Nela Šprobáková z Velkých Pavlovic. Slečna Martina Volechová se Zaječí. Hela Martina, pasujte na maturantku a počkejte do 6.
Němečka, Klára Podrázka z Velkých Pavlovic. Slečna Adeta Dolejšová ze Staroviče. Slečna Adeta Osičmová z Velkých Bílovic. Slečna Hana Sukupová z Přítup. Terezie Lorencová z Bořetic. Milá Terezie, posujte na maturantku a přeji děti hodně štěstí. Slečna Monika Jelínková z Hustopeč. Moniko, pasuj tě na naturalitku a přeji ti hodně štěstí. Slečna Karin Korejtová z Velkých Pavlovic.
Slečna Ester Antálková z Rakovic. Barbora Petrásková z Bořetic. Báro, pasujte na maturantku a přijďte hodně štěstí. Pan Martin Jilka z Velkých Pavlovic. Martine, pasuji tě na maturanta a přeji ti hodně štěstí. Pan Radek Hrábek z Bořetic. Pan David Václavek z Velkých Pavlovic. Můj milý Davide. Miroslav Střelský z Moravského Žižkova. Miroslav, a svítě na maturanta, hodně štěstí. Pan Vlastimil Jurečka z Podivína. Vlastiku, pasuji tě na maturanta. Mm-hmm.